Zdarecko-meťáci, je tady další díl pořadu Hlas tribuny. Od jehož mikrofonu vás zdraví Martin Lepka a Michal Imramovský. Michale, krásný dobrý večer, nebo spíš už skoro dobrou noc, protože příspěvek nahráváme ve středu večer. Dobrý den. Takže vy to poprvé uvidíte ve čtvrtek. A o čem se dneska budeme bavit? Původně téma mělo být úplně jiný. Už jsme nechtěli se vracet k lize mistrů, ale vzhledem k tomu, co od naší ostudné prohry 6-1 na severu Švédska proběhlo médii a byly komentáře jak ze strany novinářů a expertů, tak ze strany dokonce pardubického vedení, ale hlavně se k tomu všemu vyjádřil i náš majitel a boss Libor Zábranský a byl to jeden z jeho nejostřejších projevů do médií, možná vůbec ten nejostřejší, co si pamatuju, tak jsme naznali, že se k tomu ještě jednou budeme muset vrátit. Pokud jste nečetli názory Libora Zábranského, nevíte přesně, co se stalo, zkusím to v rychlosti zrekapitulovat. To, že nás propírali ze všech stran, to jste asi zaznamenali. Opřeli se do nás i Pardubice, konkrétně jejich, tuším, že ředitel, pan Čonka, přiznám se, že ho neznám, stejně jako Libor. A na tuhle reakci, kdy Pardubice zpochybňovali to, proč jsme vlastně teda překládali zápas, když jsme nakonec v podstatě nikoho z těch lidí, kteří měli proti Pardubicím hrát do Švédska, nevezli, tak Libor zareagoval a při té příležitosti poměrně, řekl bych, dobře zhodnotil, co to znamená působit v lize mistrů. Když to shrnu, tak Pardubicím vzkázal, že za prvé neví, kdo pan Čonka je, protože možná, kdyby mu přišli s dětkem poblahopřát po vítězném 7. zápase, tak by možná věděl, o koho se jedná. Jestli to tak opravdu bylo, nebylo, to nevím, to ponechám tady na těch pánech, ať si to vyříkají mezi sebou. Každopádně vzkaz zněl, nikdy a nikdo nám nebude mluvit do sestavy, o tom rozhodujeme my, děláme všechno, co je správný pro Kometu dlouhodobě. Myslím si, že to jeho hodnocení ligy mistrů bylo velice střízlivý a velice trefný a já jsem rád, že to takhle někdo naplno konečně odhalil v médiích, protože byla spoustu spekulací, jestli se teda dá ta účast postoupit, nedá, tak z toho, co říkal Libor, jasně vypadlo, že bez nějaké pokuty, která asi nebude úplně malá, to nejde, to znamená, tu soutěž jsme hrát museli, ta soutěž rozhodně není výdělečná, ty odměny z ní nejsou až tak zajímavý, konkrétně nějakých 15 000 euro za postup do 8. finále, kde jenom náklady na logistiku, a teď zase jenom říkám to, co říkal Libor, jenom letadlo na sever Švédska stálo údajně skoro 2 miliony korun. Hráči nejsou pojištění, to znamená jakýkoliv zranění si hradí klub sám. Tohle všechno jsou, myslím si, velmi dobré věci a spoustu z nich třeba já osobně jsem nevěděl. Takže to bylo asi tak ve zkratce, co ještě Libor říkal, že prostě k tomu přistupují strategicky, zvažují zdravotních stav hráčů a rozlosování a tak dále, což už asi je spíš taková vícomáčka, že mladí dostali příležitost otrkat se v zápasech, kde ten tlak na ně není až takový, jaký by byl třeba, kdyby nastoupili před plnou halou doma v zápase s Třincem. A že golman Krošel vlastně byl po docela vážným zranění, i když třeba netrvalo tak dlouho, ale určitě i z toho, co my víme, to nebyla úplně sranda. A že vlastně byli rádi, že vůbec zvládl odchytat ty 2/3 a tím pádem tam pak musel jít mladej. A nikde není napsáno, opět cituji Libora, že tento nemohl zavřít a vychytat 0. Takže to asi tak ve zkratce k tomu, co Libor říkal. Myslím, že ještě v nějakým jiným periodiku ten podobný článek, tam dokonce ještě něco říkal vlastně paralelu se Zbrojovkou, která hrála po konci podzimní části fotbalové soutěže 2. ligy pohárový zápas s Hradcem, kde taky nenastoupila Zbrojovka v nejsilnější sestavě a trenér Svědík po zápase to řekl jasně, byl to náš plán od začátku sezony, takhle do toho poháru jdeme, že dáme šanci hráčům, kteří nejsou tak vytížení v lize a to dodrželi a tak dále, takže zase to Libor srovnával, že vlastně to udělali třeba i podobně jako Zbrojovka. Toliko k tomu, co Libor řekl a bylo napsáno v novinách, abyste byli v obraze, pokud jste to nečetli.
A nyní se tedy, Michale, zeptám tebe, jak tohle všechno vnímáš, jaký je na to tvůj názor? Souhlasíš s Liborem ve všem, souhlasíš s ním v něčem, nebo s ním nesouhlasíš vůbec? Jak to vidíš? Jinak mimochodem ještě než Michal začne mluvit, tak samozřejmě vy, kteří náš pořad sledujete, tak přidejte se určitě k odběratelům. Máme tam našlápnuto k 1000, rádi bychom to v dohledné době na tohle číslo dosáhli, takže nás můžete podpořit tímto způsobem a hlavně nás zajímá váš názor. Ten poslední příspěvek, kterým jsme se Lize mistrů věnovali, měl docela velký ohlas, co se týče komentářů, takže doufám, že teď to bude podobný. Chceme slyšet, co si o celé věci myslíte, jestli s Liborem souhlasíte, nesouhlasíte a jak byste to třeba udělali vy. Předávám ti slovo, Michale. Děkuju. Máme takový lehký téma dneska. A takhle, já si myslím, že na jednu stranu je dobře, že teda, že Libor tady to prohlášení udělal, ať už bylo teda ostrý jakkoliv, protože aspoň teda jako definitivně víme, jak se věci mají a není to v té fázi tady těch spekulací, že jako si budeme říkat prostě, že teda to jako zkoušíme to vyhrát a tak dále. A já to jako samozřejmě chápu, tady tenhle přístup a jsem rád, že to prostě řekl na rovinu. A pokud prostě to je tak, jak to je, tak si myslím, že by stálo na zazvážení, aby to zkusili, protože nejsme jediní, kdo k tomu přistoupili tak, jak k tomu přistoupili, tady k tomu osmifinále, tak si myslím, že by bylo dobré, kdyby možná se nad tím jako kluby nějak komplexně zamysleli a ve spolupráci se svazem si řekli, hele, hrajeme tady, na jedné straně jsou všechny tady ty ekonomické důvody, zdraví hráčů, nějaký prostě schedule té sezóny, který je napnutý, nechceme zranění, bla, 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 stojí nás tolik peněz. Na druhé straně prostě řekněme nějaký jakoby jméno, pověst, ať už těch klubů, nebo prostě českého hokeje jako takového v rámci tady těch prostě konfrontací s těma top evropskýma týmama a mohli by říct, OK, tak jako každý tým na tom zahoří prostě tady 2, 3, 5, nevím kolik milionů korun, když to hraje, tak prostě s vás má nějaký třeba finanční prostředky, který mají to může vykompenzovat, aby ty týmy prostě měly motivaci tu soutěž hrát. Myslím si, že pro český hokej obecně ty konfrontace s těmahle prostě vyspělýma týmama, lepšíma týmama, dobrýma týmama evropskýma má smysl i pro ty hráče a tak dále. A i pro nás, pro fanoušky, myslím si, že pro každého z nás je přece by bylo mnohem zajímavější vidět zápas v plný palbě českého a švédského mistra posledního, než s prominutím jako 16. zápas s Olomoucí za poslední 4 roky. Takže já nevím, jestli to tam třeba chcou řešit, mají zájem řešit. Je mi jasný, že to hraje pár týmů, ostatní by řekli, oni dostanou nějaký prachy, my chceme taky prachy. Dokážu si představit, že to může být úplně neprůchozí, ale myslím si, že by bylo jako vhodné třeba nějak systematicky zohlednit tady tohle, protože mně nepřijde fajn, že potom jako naše týmy, prostě top týmy jedou a hrajeme my s takovou sestavou, jakou máme. Přijde mi to prostě trošku hazardování, jednak jako s tím jménem toho klubu, se jménem soutěže i celkově českého hokeje, tak mně to přijde trošku škoda. Samozřejmě to já jako chápu tady ty důvody, co Libor říká, s tím se asi jako těžko mu můžeme jako polemizovat s tím, on je majitelem klubu a samozřejmě jasně jako sestavu jim to určují oni, že jo? Jako my potom samozřejmě jako fanoušci můžeme říct, OK, když víme, že ten klub k tomu tak přistupuje a prakticky to nechce hrát, tak pak jako potom nedivme se, že tam přijde 2000 lidí, že jo? Protože když jako víš, že ten zápas asi bude prostě o tom, fajn, že se včera vyhrálo, všechna čest, já jsem rád, že to nebylo jako 2-7 třeba, ale je těžko čekat, že tam přijde 7000 lidí a budou nadšení a nažhavení na ten zápas. Takže mně přijde prostě trošku škoda, že zápasy s takovýma soupeřama a myslím si, že i pro jako fanoušky zajímavýma týmama jsou prostě degradovaný tím, že všichni stejně ví, že vlastně o nic nejde, nebudou tam hrát naši nejlepší hráči. Je to vlastně takový nutný přátelák, kdyby jsme tady hráli prostě, nevím, s technikou druholigovou, nějaký tady souboj o Brno, tak by to mělo asi jako podobnou, možná i vyšší nějakou jako prestiž.
Takže nevím, no, přijde mi to trošku prostě škoda, že to dopadlo zase tak, jak to dopadlo. A fajn, tak pokud jim to slouží jako letní příprava, zajímavější, než hrát tady ty zápasy dokola s Střebíčí, Olomoucí, Třincem a Vítkovicema jako každý rok, tak jako OK, no, tak jako pro lidi je zajímavý zajet si tady v létě do Itálie, do Švýcarska, ale je prostě škoda, že to nemáme jak ve fotbale, nebo i v jiných sportech částečně, kde ty evropské poháry jsou prostě prestižnější a pro ty týmy je to svým způsobem čest to hrát. Staví tam tu nejlepší sestavu. A jinak teda, co se Pardubic týče, tak já bych to asi jako nekomentoval. Tam asi, jako zrovna oni si myslím, že by měli držet ústa a krok, protože myslím si, že pan Dědek a spol by na našem místě udělali úplně to stejný, takže zrovna oni teda nejsou žádný morální autority, kvůli kterým my bychom se měli nějak tady jako, jak to říct, jim nějak jako tady se omlouvat, nebo já nevím, něco podobného. Já začnu těma Pardubicema, když s nima skončil, ať to sfouknem. Chápu, proč jsou trošku rozčarovaní. Na druhou stranu tím, jakým způsobem tohle rozčarování řešili, tak si myslím, že přišli o všechny trumfy, které mohli mít a totálně se jako diskreditovali. Kdyby zvedli telefon a zavolali Liborovi a řekli mu, ty vole, co to, jako to si za nás děláš prdel, ne, vole, my tady kvůli toho překládáme zápas a ty tam, vole, pošleš juniorku, to jsme tady překládali zápas kvůli tomu, vole, aby Kolar s Bartejsem měli den odpočinku navíc, jako to myslíš vážně? Mohli si to v pohodě vyříkat tímhle způsobem, vůbec to nemuseli tahat do médií a bylo to v klidu. V momentě, když na to zareagovali tímto způsobem, myslím si, že Liborovi nezbylo nic jiného, než vytáhnout všechny zbraně, který má a začít pálit ze všech kanónů, protože možná si vzpomněl ještě na svoje dny, kdy hrál na ledě a jako správný obránce, víš, jak to chodí. Hraješ proti druhému týmu, někdo se střelí tvýho spoluhráče klidně čistým hitem a ten kluk zůstane ležet a v tu chvíli, přestože víš, že to faul nebyl, že je to naprosto férový zákrok, musíš jít a musíš ho potrestat. Minimálně musíš ukázat trošku snahu, že takhle teda ne, takhle s náma hrát hoši nebudete. A přesně to musel udělat Libor, jo? Takže v tomto má moji naprostou podporu. Dostal se do situace, v které nic jiného dělat nemohl a myslím si, že se s tím vyrovnal naprosto perfektním způsobem a ten sarkazmus toho stříkal na všechny strany a to se mně moc líbilo. Co se týče zbytku, říkám, Pardubice měli docela jako myslím si, že měli dobrý argumenty, protože předpokládám, že ten zápas odsouhlasili s tím, že aha, tak asi tam chcou věc plné sestavy, chcou něco uhrát, jo. A když ještě to vezmeme, my jsme měli hrát ve čtvrtek, 2 dny potom, jo. Náš soupeř z úterý, švédský tým Lulea, pardon, jestli se to trošku vyslovuje jinak, hrajou ve čtvrtek, teď hrajou venku, jo, takže ti si nic nepřekládali a absolvovali úplně stejnou cestu, jako jsme absolvovali my. Nevím, možná mají rychlejší soukromý letadlo, takže jim to tak nevadí. Ale teď k tomu, co říkal Libor, myslím si, že to fakt řekl dobře. Je fajn, že se to takhle na veřejnost dostane v celé své kráse, ale neznamená, že když něco řekneš, co je správný a je pravda, že to je úplně správně řečeno, protože to bylo sice řečené správné věci, ale ve špatný čas. Tohle jsou věci, které měly zaznít před sezónou. Tohle jsou věci, které měly zaznít v době, kdy se podepisovala smlouva mezi Extraligou a Ligou mistrů o tom, kdo se jí bude účastnit a za jakých podmínek. To je ta správná chvíle, kdy se mají ty kluby ozvat a říct, ale takhle ne, hoši, ta soutěž nám nedává smysl ekonomicky a za těchto podmínek ji nebudeme hrát. Smlouva byla podepsaná a v tu chvíli, přestože s ní třeba některý týmy nesouhlasili, nebo ne v takové podobě, jako byla, tak jednou jsme se k tomu jako soutěž Extraliga zavázali a měli bychom ten závazek plnit, ať už nás to stojí, co stojí. Druhá věc je samozřejmě to, co jsi říkal ty, že nějakým způsobem by to mělo být líp kompenzovaný a mohlo by to být už jenom třeba tím, že se nebude rozdělovat odměna plošně, těch 15 000 euro týmům, ale podle toho, s kým hraješ v 8. finále, tak třeba ti, kteří mají tu cestu opravdu extrémně náročnou, tak by měli dostat o něco větší odměnu, aby jim aspoň trošku z větší části pokryla ty náklady. Třeba.
Jo, dá se vymyslet spousta věcí. Doufám, že Libor nezůstane jenom u toho, co říkal v těch novinách, ale že třeba po sezóně, nebo až nastane ten čas, nevím teď, jak dlouho ta smlouva je, kdy je možnost nějakým způsobem změnit. Ale určitě je to už od příští sezóny, protože se může změnit způsob, jakým jsou ty kluby odměňovaný. A že nebude mlčet minimálně v tom hokejovém zákulisí a že se to pokusí změnit a udělá všechno proto, aby, až pán Buda hokejovej a za pár let třeba tuhle soutěž budeme moc hrát znovu, tak aby už jsme byli v pozici, kdy nám to bude dávat smysl i z toho ekonomického hlediska a budeme do toho moct jít naplno. Takže doufám, že nezůstane jenom tady u toho, co prolítlo novinama, ale že se budou dít i ty následné kroky a nějaké nápravné opatření, aby ta soutěž měla smysl do budoucna. K těm dalším věcem. Úplně mě to rve, jako když slyším to, jo, dáváme šanci mladým a ať se oťukají, jako neoťukají se, tohle opravdu není způsob, jak dostat mladý kluky do dospělého hokeje a je úplně jedno, jestli je to hokej, fotbal nebo jakýkoliv jiný sport, aby ti to něco dalo, musíš mít vedle sebe někoho, kdo tě tím zápasem provede, někoho zkušenýho, takže neměl jsem takovej problém se sestavou, která hrála doma která hrála doma předtím proti těm druhým Švédům, neměl jsem až takový problém se sestavou, která do cugu, protože tam byl nějaký poměr hráčů zkušených a méně zkušených, zejména v obraně. V tom útoku se to možná tak jako ztratí, ale v té obraně podle mě to strašně důležitý, mít vedle sebe toho zkušeného parťáka, o kterého se můžu opřít, který mě každý střídání k tomu něco řekne. Tam mě to něco dá, tam mě to posune. Ale když tam dá dozadu dva mladý kluky, který mají dohromady méně minut než nejzkušenější hráč startu v lize, jo, tak tam v tom vidím trošku problém. Nemluvě o tom poslat tam 19letého golmana bez jakýchkoliv zkušeností za stavu 1-1 do třetí třetiny. Jo. To už radši bych ho dal proti tomu Třinci možná, i když samozřejmě to teďka trošku přeháním. Jo. A je to strašně zvláštní tenhle příběh, jakože zaprvé pokud teda Krošel nebyl připravený na to chytat 60 minut, tak tam do prdele měl jet Kavan mu kryt záda a ne Ondráček. Jo. Jako, zrovna u golmanů to není přece problém, máme dva, tak ten, který není nachystaný chytat v pátek, nebo teda v neděli, v tomto případě, když jsme měli odložený zápas, tak tam mohli jet a je to zase Kavan je mladý kluk a ten potřebuje takový zápas, já potřebuje je víc, protože může se stát, že budeme hrát playoff, tak jako se nám loni v playoff zranila jednička, může to stát znovu a my budeme potřebovat Kavana, aby byl připravený a otrkaný z těžkých zápasů. Takže když chceme rozvíjet mladý hráče, ať rozvíjíme ty, kteří mají ten potenciál největší. Co k tomu ještě jako letadlo? Za 2 miliony, já nevím, jako to tam do prdele není jiná cesta než soukromým letadlem, nebo já nevím, možná opravdu jako nebyla jiná možnost a linkovýma letama by tam třeba letěli o 2 víc, já nevím, to fakt nechci soudit, ale jako 2 míče za letadlo je teda kurva hodně. Ale když už, Michale, když už ty peníze do toho vrazím, když už jsou ve ztrátě, nebylo by lepší teda do toho zápasu jít naplno a vyhrát ho a když už jsem si tu soutěž zaplatil ze vším všudy, tak ji zkusit vyhrát, abych za to aspoň něco dostal za ty svoje peníze? Nebylo by to lepší? Z těch soupeřů, kteří tam zbývají potenciálně na ty další kola, za prvé teda bych předpokládal, že si dostali 15 000 euro za 8. finále, za čtvrtfinále bude minimálně stejná částka. Aspoň si myslím, že to tak jako je logicky, jo. Takže pokud bychom zase nemuseli letět někam za polární kruh, myslím si, že ty náklady by zdaleka nebyly takový a dalo by se to možná odehrát s tím, že by i přišli lidi a když nepočítáme permanentkáře, tak by se dostalo něco na vstupný možná, tak možná by to třeba mohlo vyjít, že to nebude taková šílená darda a ztráta a něco bychom za to měli. Když se na to budu dívat ekonomicky a budu řešit jenom Ligu mistrů, pak ano, pak je asi ztrátová, ale když se na to budu dívat z globálního hlediska, tak jestliže k té soutěži přistoupím tímhle způsobem, že mě budou propírat v médiích horem spodem a já nevím, jestli to nečekali tuhle reakci, možná je to zaskočilo tahle reakce, že to bude až tak hrozný. Ale nevím, jak se na to dívají sponzoři a partneři klubu. Jasně, oni nejsou jejich jména a loga vidět na těch dresech, v kterých hrajeme v Lize mistrů, protože tam si Liga mistrů tlačí svoje, což je taky určitě špatně. Myslím si, že aby ty týmy měly šanci se trošku jako spravit finančně, tak třeba aspoň tam mohli mít, já nevím, místo pro nějaký
dva, tři největší sponzory, kteří do toho ty peníze nasypou a možná se to dalo udělat i bez toho, že když si tady Vítkovice mohli pořídit Petra Müllera a dostat peníze od sponzora jenom čistě na jeho mzdu, tak možná by se tady taky našel sponzor, který by sponzoroval účast Komety v Lize mistrů a mohl se takhle prezentovat, ale nevím, jo, mám prostě strach, aby jsme tímhle si neuškodili víc a aby třeba tak jako někteří fanoušci, já nevím, když třeba jsem se bavil se svým taťkem, který na Kometu chodí už, já nevím, kolik, 65 let, říkám mu, tak co v nedělu na Třincu? Já jsem tam nebyl. No, ty jsi nebyl jako na Kometě, on chodí na každý zápas. A ne, Libor mě naštval a já tam teďka prostě nějakou dobu chodit nebudu. Jo? A není v tom určitě sám, ale říkám si, když je pár takovýchhle fanoušků, není možný, že stejným způsobem bude uvažovat i někdo ze sponzorů, ať už stávajících nebo potenciálních, a řekne si, hele, jako sorry, s tímhle já nechci svoji firmu spojovat. Já nechci svoji firmu spojovat s týmem, který prostě nejde do soutěže naplno. Nevím, není to moje oblast, v které bych byl expert nebo odborník marketing a tak dále, takže to přenechám lidem těm odpovědným a jistě vysoce fundovaným v klubu, jestli to teda je nějaký riziko, není. Doufám, že se nám to nevrátí dvojnásob, trojnásob, tady tenhle přístup. Každopádně Liga mistrů určitě má na čem pracovat, ale není náhoda, že myslím si, že jediný dva kluby, který k tomu takhle přistoupili, jsou z České republiky. Já jsem si schválně hned ten den po tom debaklu kontroloval sestavy všech ostatních, kteří hráli v úterý, takže nevím teda úplně přesně ve středu, ale podle výsledků tam asi nebyl jako žádný další provar. A všichni nastoupili víceméně v té nejsilnější možné sestavě, dokonce hráli i hráči, kteří byli na reprezentaci ten víkend. Nikoho nešetřili. Možná jeden, dva týmy tam třeba měli někoho ve třetí, ve čtvrté lajně, jednoho, dva hráče, kteří třeba nehrajou až tak stabilně. A tam nevím taky, jestli to bylo zraněním, nebo jestli prostě si řekli, hele, tak aspoň tady dáme šanci 2, 3 mladým klukům. Takže všichni do toho šli naplno. Náš soupeř, i po tom, co vyhrál doma 6-1 a měl postup v kapse, tak přivezl nejsilnější možnou sestavu. Takže a není to jako tady keci o tom, že máme všichni mají zraněný hráče. Hokej je tvrdý sport, kontaktní a v téhle fázi sezóny je strašně málo hráčů, kteří nemají žádný problém. Každý má nějaký bolístky a je to napříč tím spektrem. A je to jenom o tom, jak se k tomu postavíš. A mně to celý přijde prostě jako škoda, i jako vůči tomu, že možná se o tom budeme potom bavit někdy jindy. A ty návštěvy na těch domácích zápasech nebyly úplně dobrý teďka, si myslím. A tady takovýhle prostě kontroverze si myslím, že tomu úplně neprospívají. A jak ty sám říkáš, pokud to má jako vliv i na lidi, kteří chodí tak dlouho jako tvůj taťka, kterýho já znám, že jo, chodívali na Cčko společně ještě na první ligu, tak myslím si, že to jako není to úplně šťastný, no, a co se týče nějaké komunikace s těma partnerama, to je otázka, jak to mají vykomunikovaný, jestli třeba ty lidi s tím počítají, že to jako ví. Jako Libor se s něma zná velmi dobře, určitě se všema, že jo, takže to je otázka, to my nevíme, ale jako pak byly takový různý články, který my jsme se o tom bavili předtím, než jsme začali natáčet, že jo, článek teďka, co vyšel na iDnesu kvůli nějakým jako sázkám a podobně, to jsou prostě za mě sračky s prominutím, který jako přijde mě, že už trošku se snaží za každou cenu ten klub, jako od některých lidí, kteří ten klub rádi asi nemají, tak se snaží ten klub jako prostě očernit a myslím si, že celkově to pro klub není jako dobrý vůbec, že tohle se někam jako někde propírá, je to už někde v éteru a někomu to zůstane v paměti a třeba se ten klub pak s tím spojí. To si myslím, že jako není vůbec jako fajn a trošku se bojím, že jsme tomu šli naproti tady tím přístupem. Jo. A jako přijde mi to prostě celý nešťastný. Já jako chápu ty argumenty, ježiš, jako jasný. A jak ty říkal, kdyby se to řeklo před sezónou, řeklo by se, hele, my to bereme jako přípravu, uvidíme, kam se dostaneme, ale jako víceméně nepočítejte s tím. Nebo jako oni to nemůžou takhle říct, že jo, já to jako chápu, ale tak jako kdyby se to řeklo nějak diplomaticky. Můžou klidně říct, že prostě jako tak, aby... a hlavně v téhle sezóně by úplně v pohodě prošel argument tím, že je to olympijská sezóna,
ty zápasy jsou hustší než normálně a prostě máme jasnou prioritu vyhrát extraligu a tomu podřídíme všechno. To znamená, že jakmile začne extraliga, tak budeme prostě do těch zápasů v Lize mistrů stavět hráče, kteří nejsou vytěžení v extralize, budeme to hrát s velkým počtem juniorů. Nikdo by nemohl říct popel. Mají nějakou soupisku pro Ligu mistrů a přesně jak říkal Libor, nikdo jim do toho nemůže kecat, koho postaví. Jo? To opravdu nikdo nemůže. Ale kdyby to takhle řekli na rovinu, i ty lidi k tomu budou přistupovat jinak a myslím si, že to mnohem víc zkousnou. Jo? Některé věci opravdu si myslím, že už jsou za hranou a tam je to skoro až na hranici sabotáže. Prostě vzít sebou jednoho golmana, který není schopen odchytat 60 minut a nevzít k němu někoho, kdo je na jeho úrovni a může ho zastoupit, tak to je prostě neomluvitelný. No minimálně to tak působí, prostě přijde mi to zbytečný a zbytečně to vyvolává tady potom jako spousta lidí je naštvaných i fanoušků, který prostě pro ten klub dýchají, tak jsou naštvaní potom, přijde mi to prostě... Že postavíš silnější sestavu, papírově silnější sestavu na odvetu, v které už ti o nic nejde, než do prvního zápasu, v kterém ti ještě o něco jde, to tomu taky nepomáhá. Je to jako škoda. Budeme hrát prostě s mladejma, tak pak je otázka, jako, kdo tam prostě půjde za 5 kilo, nebo kolik stojí ten lístek, kdo tam půjde jako se podívat, že jo? Nebo tam jako... Nikdo. Tak se nedivíme, že tam je 2000 lidí. Jenom ti, co si ho už koupili a už se mi nepodařilo ho prodat ani s obrovskou slevou. A ještě ten článek ohledně těch sázek, tak tam víceméně to potvrzuje slova Libora, kdy prostě říkal, že spousta lidí uvítá jakoukoliv příležitost se na Kometě trošku svést a trošku jí to osolit, protože nebudu lhát, jo. Mě samotného to hned po zápase zajímalo, říkal jsem si, kolik asi byl otvírací kurz na ten zápas, protože i já jsem si já normálně nesázím moc a nesázím hlavně na zápasy týmu, kterým fandím, protože to nedává smysl. Nebo já vím, že ty míváš strategii, že jo, že díky tomu vlastně jsme, že díky tomu Kometa vyhrála svůj první titul, že jo, Libor by ti vlastně měl nějakých, já nevím, kolik ti to tehdy stálo 1000, měl by ti to proplatit, protože ty jsi vlastně schválně sázel proti Kometě, obětoval ses, protože mě nevychází sázky nikdy, takže jsi to podpořil, jo. A já sám, když jsem vidím v sestavy, vidím kurz 1-2 na domácí, říkám si, jako kde jinde dostanu za 3 hodiny 20% návratnost, to je paráda, jo. Jasně, po 2/3 jsem si říkal, 1-1, ale zápas jsem tak po očku sledoval, takže mě bylo jasný, že to je jenom otázka času, než prostě to domácí vyhrajou. A dal jsem to tam, jo. Naopak jsem měl dokonce teďka nutkání na ten domácí zápas. Říkal jsem si, tam naopak ten kurz bude přestřelený a věřím tomu, že jako máme šanci, ne velkou, ale máme šanci vyhrát, jo. Jestli tam byl kurz nad 5, nebo jako bylo to docela dost na naši výhru v té odvětě. A říkal jsem si, že asi vyhrajeme víc než 1 z 5 zápasů, jo, tak jak to je rozdaný. Nedal jsem to nakonec, ale na ten zápas venku jsem dal na svoje poměry obrovskou částku. Jo. Nebyla to 10 koruna, tak jako na každý zápas. Takže trošku jsem si spravil stav na typ sportu. A proto jsem se právě potom díval, odkud ten kurz šel, odkud začínal. A překvapilo mě, že otvírali na 1,7. Ale když jsem se díval na ty sázky, které tam jsou, tak tam byla, myslím, největší sázka 20 000, jo. A kvůli tak směšné částce nebude nikdo riskovat, jo, tady toto. Pokud by to někdo opravdu věděl a chtěl se na tom nabalit, tak to osolí za 200-300 tisíc, nebo kolik ho nechají vsadit na takový zápas. Spíš jako, ale říkali to vlastně i ti bookmakeri, že prostě tady je to trošku loterie dávat kurzy v těch soutěžích, kdy nevíš, jak k tomu kdo přistoupí, těžko se to otvírá. Možná tady ten zápas jako mohli teoreticky ty sázky otevřít až byly známý sestavy, nebo den předem, že jo, když už víš, kdo do toho letadla nastoupí, jo. Ale zase tam, myslím, tam otočili 3,5 milionu na sázkách, což jako asi pro společnost jako je Tipsport nebo Fortuna nebo tady ty další, tak to není nic tak hroznýho, jo. A kvůli nějakému 0,5 na změně kurzu, že by si na tom někdo tady zarobil podobně, jako když jsou tady občas ty informace, hlavně dneska už to asi tak moc tolikrát není, ale vím, že tady byl kdysi, mám pocit, že Zbrojovka s někým hrála, myslím, že to byla Zbrojovka a už to je spousta let
a byla více zaručená informace, že to nějakým způsobem dopadne, ale tehdy se na tom jako celkem dost lidí nabalilo. Jo. Ale kvůli tomu to je fakt směšný a tam už jako ti novináři by trošku se měli taky myslím, jako... že to je prostě, že se snaží, že jsou lidi i mezi těma novinářema, který tu kometu jako opravdu rádi nemají, takže se snaží, jako, že jim to přijde vhod, že si můžou prostě kopnout. Ale jak jsi říkal, je škoda, že prostě tomu jdeme trošku proti a že jim jako dáváme tu munici, no. Nevadí. Michale, jako vždycky díky za tvoje postřehy, za tvoje názory. Díky vám všem, kteří Hlas Tribuny sledujete a podporujete, tak jak jsem říkal na začátku, neváhejte se přidat k odběratelům, jestli k ním ještě nepatříte a tak jako vždycky zajímá nás váš názor, takže neváhejte komentovat, ať už na YouTube v komentářích nebo případně na Facebooku. Mějte se skvěle a u Hlasu Tribuny zase brzy na viděnou a naslyšenou. Hezky.